doba moc nepře cestovatelům. A my jsme si to tak nějak zařídili s Kubou a můžeme vyjet aspoň na Slovensku, když ani toho času moc nemáme spolu. A teďka si dáváme lehký chill, že? Po lehoučkem offroadu. A pojedeme dál. Ty vole, tam je klec na medvěda. Kámo. Ty vole. A to jsem tu chtěl spát. No. Ne, pojedeme dál. Máme v plánu celkově západní část Slovenska projet. Ze Sulovské skály nějaké hrady. A potom až někde u Bratislavy to otočit k nám do České republiky na Jižní Moravě a půjdeme zpátky, jenom takový jednodenní výlet s přenocováním. Je to tu někde oběd? Jo, na druhý kefotník. Podíváme se do mapy, počkej, vědeme. Vědeme to tam přes to. Přes tu hraz, jo? Tak já se jich zeptám. Těch lidí. No nebo se jich zeptáme. Dobrý den, je tu volno? Je tu volno. Musíte tu 15 minut zostat s námi. Prečo? No lebo ináč ostanete a budete cez hodoně. My pojedem, nic se nestane. Prostě aj my máme ťažký život. Já vám věřím. Vy máte tež trošku. My taky. Vy mám trošku. Je to na hovno, já vám rozumím. Prosím? Já vám rozumím. To je pěkné, však zostanete tu, ne? Ne, musíme jíst. We'll be right back.
Sohlávky. Po celodenním tripu západního Slovenska. A teď jsme byli na jižní Moravu. A potřebovali jsme se okoupat. Tak jsme tady cyklostezkou dojeli. Dojeli k nádrži. Jenom jedinou chybu to v mém případě má, že jsem si nevzal náhradní trenky. Všechno jsem si vzal, kromě těch posraných trenek. Tady jo? Tam dole jsem spal. Tady dole, jako a tam? A jsem sjel tou vinici tady dolů a spal jsem dole. Aha. Dívej, tu jsou nad náma ty děvičky. Aha. Jo, to je dobrý flek tady. Jsi tady, ne? Jo, sice tam bylo podle mě, tam to bylo podle mě měkčí, jo, dost. Nebo dolů? Co? Tak já nevím. Už tady máme, víš, dřevo už hnedka, všecko. Jo, ale že tu bylo měko, víš, celkem, bo tuto je sem taky bordel. Ale tu, jak já jsem vstal, tak bylo, když si to víš, že tam bylo dost té trávy. Tam na tom. Jako ale přišlo mi to tam také rovné a tak a trochu vysílka, víš? A jak jsou zase lepší vyhledy? Tak o ten kousek. Já bych to tu nechal. Dobře, můžeš dát motorku tak a pak dáme plachtu a lehneme pod plachtu, se přikryjeme. A nepotřebuji pod plachtu. No tak jo, a tak bychom natáhli plachtu přes dvě motorky a... No, tak můžu. Počkej, vedle tvojí dát, jo? No jakoby tak a vedle, lehneme si vedle motory, jako mezi motorky, víš? Jo, musíš ale pomoct. Jo, počkej. To nevytlačím. Ještě bych mi se dal asi nic. A máš stojan, dávej bacha, ať si neškrtneš. Počkej, ká je, aha, kurva. Držím. Dobré. Tak, zpátky. Víš co, ale pojď ještě. To máme celkem málo místa, no. Tak. Dobré. No, super. Tak to potom spravíme. Dobrý? Super. Drží. Drží. Dobré, radíme, ale jako by. Co děti, no? No, tady to je super. Tyjo, kámo, to nemá chybu, ještě si ty špekačky uděláme. Tyjo, nemá to chybu. Já, tyjo, to dneska fakt za to stálo. Za sebou, tyjo. Byli mi tady komáři krev a nakonec jsme to zvládli. No.
Tady jsme dneska spali. Všude okolo vinohrady. A je už tu lítá komar. Hajzle jeden. No tak si to půjčíme, teďka. Když někde vedle zajdeme. Vyčistit dva leta nemůžeme. Máš ten kapesní nějaký? Ještě tam bude. Na motorce. Nebo si dáme ubrousek z toho. No marné no, lechtat to pičo nebude, že? Ale jestli jsi vydržel kurva pepřat do písku, tak tohle ti nemůže rozhádat.